Dobrý den. Dnes si ukážeme jednoduchý cvik, který je komplexním řešením problému s dolními končetinami, břichem, bederní páteří, problémy s vnitřními orgány dutiny břišní. Zkrátka dobře, je to univerzální cvik, který je vhodný pro všechny, kteří potřebují jednoduchým a rychlým způsobem procvičit velkou část svého těla. A je to vhodné i pro ty, kteří se celý den pohybují na nohách a potřebují svým nohám nějakým způsobem ulevit. Cvik pochází z východu, z tradiční čínské medicíny, tak si ho pojďme rychle ukázat. Potřebovat k němu budete jenom jednoduchou věc, nějakou podložku. Já používám balanční podložku, ale může to být knížka, může to být jakýkoliv kousek dřeva rovného, zkrátka něco, co vás eleguje přibližně 5 cm nad úroveň podlahy. Podložku si dáte tak, ať si na ní můžete hezky stoupnout. Stoupnete si někde ke stěně, abyste se o tu stěnu mohli jenom lehce držet, ale ne, že se o ní budete opírat, jenom potřebujete mít jistotu, že udržíte rovnováhu. Takže prostě jenom dvěma prsty se opřete o stěnu tak, abyste udrželi rovnováhu. Stoupnete si jednou nohou, je libovolno kterou, na tu vyvýšenou podložku a začíná se tak, že nohu, tu, s kterou cvičíte, máte přednoženou. Noha bude kmitat ze předu, dozadu a naopak a vždycky s tím, že když se nohy potkávají, tak ta stojná noha se pokrčí v kolenou. Pak se obě zase natáhnou. Celkem to vypadá následujícím způsobem. Máte rovná záda, kmitáte tou cvičební nohou a tou stojnou jenom lehce stojíte a pohupujete se v kolenou. Uděláte v podstatě takové mini dřepy a zároveň u toho provádíte kmit tou cvičící nohou. Tento cvik má neskutečné pozitivní dopady na zdraví. Procvičí všechny svaly dolních končetin, pánevního dna, břišní svalstvo, svalstvo bederní oblasti zad, namasíruje vnitřní orgány, zkrátka a dobře, můžete z něho výrazně benefitovat. Výhodou toho cviku je, že si ho můžete ordinovat tím způsobem, co zvládnete. Ideální by bylo tento cvik cvičit minimálně 5 minut denně na každou nohu. Je to poměrně velká zátěž, takže začněte opatrně třeba jenom 50 opakováními na pravou a potom 50 opakování na levou nohu a postupně ty intervaly prodlužujte, až budete schopni udělat třeba 5 minut v kuse jednou nohou. Takže držím palce, ať se vám daří a nezapomeňte, že normální je žít bez bolestí. Mějte se hezky.